tradiční akcí, jež oceňuje originální architekturu, zajímavé stavby i jejich tvůrce, je soutěž Stavba roku Libereckého kraje, která od loňského roku nese titul Soutěž Karla Hubáčka. Záštitu nad soutěží, kterou Liberecký kraj pořádá již po 16., převzal hejtman Martin Půta a krajský radní Michal Kříž. Liberecký kraj pořádá proto, aby ukázal, jak krásně a dobře se Liberecký kraj rozvíjí, jaké tam má stavby a samozřejmě bych chtěl ukázat i veřejnosti, jaké jsou nové, nové projekty, nové přestavby, výstavby, jak veřejného prostoru, tak i soukromých, soukromých objektů. Vyhlašovatelem soutěže je Liberecký kraj. Partnery jsou města a obce Libereckého kraje, Česká komora autorizovaných inženýrů a techniků činných ve výstavbě, Svaz podnikatelů ve stavebnictví České republiky, Český svaz stavebních inženýrů, Technická univerzita v Liberci a Agentura regionálního rozvoje. K stavu může přihlásit v podstatě kdokoliv, ideálně, když má k té stavbě nějaký vztah a přihlašuje se přes elektronický formulář na www.stavbaroku.lk. Letos bylo přihlášeno asi 48 staveb a je to od veřejného prostranství přes technické stavby elektrárny vodní až po, až po třeba například tady zámek, který vidíte za mnou. Porota, složená ze zástupců odborných organizací z řad stavebníků a architektů, stejně jako partnerů, kteří se do soutěže zapojili, udělí ceny ve čtyřech kategoriích. První a hlavní z nich je cena Karla Hubáčka, udělená za nejzajímavější stavby nebo úpravy veřejného prostoru a krajiny. Dalšími jsou cena za inovaci, udílená za výjimečné návrhy, cena junior pro studenty, věnující se stavebnictví a architektuře, a ocenění pro významnou osobnost v oboru stavebnictví. Musím říct, že úroveň v letošních staveb mi připadá velice slušná, velice dobrá. Hlavně těch staveb je poměrně hodně, takže skutečně ten výběr bude náročný. Přihlásilo se nám přes polovinu rekonstrukcí, jsou to velmi často teda hodně zajímavé objekty. Buď jsou to památkově chráněné objekty, například zámek Doxy nebo Kytlův dům, nebo jsou to rekonstrukce jako například tady v Hrádku nad Nisou. A to hodnocení samozřejmě přihlížíme především k tomu, jaký je celkový přínos té stavby pro své prostředí. To znamená i ze sociálního hlediska, z hlediska jako potřebnosti těch funkcí, těch náplní, které ta stavba tam přináší, ale samozřejmě taky určující ta celková řekněme urbanistická, architektonická a stavební kvalita těch realizací. Všechny přihlášené stavby je možné si prohlédnout na webu soutěže www.stavbaroku.lk, kde probíhá také do 17. srpna online hlasování o cenu veřejnosti.